Natoč to! Ne, zbyt. Jak nežbyt? No někomu chudá sluchat no, přes musí. Odletí potom. Tam zelena, tam červená, ale tak máme tady zelenou. Je tu domů 80 potrati. To jsi tak pomalu, ne? Je tu přes kopce. No. Je, za okny padá, padá sníž. Budou Vánoce. Fakt, jo? A často chmury, trable, starosti. Jo, nechal jsem ve městě. Uslyším lidi na půlnoční zpívat v kostele. Haleluja. Haleluja. Ježíš na kříži strápený občas se usměje. Jak piu klak sklep. Jdete v televizi. Jdete v televizi. Smíváci. Opa. Opa je tady. Story tonight.
jdu přes kopce. Za okny padá, padá sníh, budou Vánoce. Chmury, trable, starosti nechal jsem ve městě. Uslyším lidi na půlnoční zpívat v kostele.